Na jaře loňského roku odstartovala stavba nové tělocvičné haly na Pouchově. Nabídne dvě tělocvičny, sociální zázemí, šatny, úložné prostory, tribunu a parkoviště s 640 místy. Hala bude využitelná pro různé sporty, například na basketbal, volejbal, badminton a podobně. Rozměr haly odpovídá dvěma volejbalovým hřištím. Bude to zařízení, které Hradci chybí, my bychom těch hal potřebovali víc, takže vůbec nepochybuji o tom, že se bude velmi hojně využívat veřejností. Město na stavbě zatím proinvestovalo přibližně 29 milionů korun bez DPH. Momentálně provádíme práce na obkladech a dlažbách v objektu, provádíme instalace, jak elektroinstalace, tak zdravotechnika a vzduchotechnika. A na hale děláme sádrokartonové podhledy, kazety a děláme tam ještě zábradlí na galerii. Provozovatelem tělocvičné haly budou technické služby Hradec Králové. Hlavním uživatelem pak té je Sokol Pouchov, který čítá přibližně 350 aktivních sportovců. Město zaplatí zhruba 49 milionů za tuto halu. Halu bude využívat také široká veřejnost v rámci sokolské všestrannosti. Nové prostory hodlá město nabídnout k využití mateřským, základním a středním školám v okolí a také Univerzitě Karlově a Univerzitě Hradec Králové. Finančně si myslím, že by mohla být pro nás zajímavá dotace, kterou očekáváme, že Národní sportovní agentura v nejbližších měsících vypíše. A samozřejmě by záleželo na způsobilých výdajích, které bychom mohli případně v této dotaci uplatnit. Stavební práce by měly být dokončené na podzim.